should have been there, the modern army was shipping to Utah, to the Dino scheme, and then the scriptures for Papa, the scriptures for the Kibanis, the Papa. Zeptám se, jestli se někdo omlouval, nebo máte nějakou omluvu. Teresa dorazí určitě, ale ona se vrací od někde správně, takže přijíždí, takže určitě přijde. Okay. A já prosím, jestli můžu, já se budu omlouvat po 8 hodině, protože je tam městku, musím něco to udělat. Já konstatuji, že je připraveno 14 zastupitelů. Přistoupíme k bodu pracovních orgánů. Návrhová komise a uměřovací komise. Takže čekám od vás návrhy. Já navrhuji, aby do návrhové komise, pracoval Kidu a Hrmada. Vít Peníček. Já navrhuji paní Hrmada Kulaškovi. Či navrhuji na Hrmadu. Dobře. Pověřovatele. Já navrhu inženýra Jiřího Lajna a Vladimíra Urbánka. Já navrhuji Lubiša Hrázra. Já myslím, že můžeme konstatovat, že nás padlo. A já navrhuji Jiřího konstatovat tedy, že zastupitelstvo se sešlo v počtu 15, nebudeme u vás právě. 15, to je možná. Takže kdo je pro to, aby v návrhové komisi pracoval inženýrka Beleštová, inženýrka Krtová, inženýrka Hromada a inženýrka Níže? 15. Ověřovatelé, kdo je pro to, aby jako ověřovatelé pracoval inženýr Lajn, inženýr Urbánek, Luboš Harazin a Jiří Zapor. Děkuji. Konstatuji, že v dnešním dni nikdo nepodal zápisy 4/2014 v dané lhůtě, dané jednacím řádem, žádné připomínky. Zápis ze zastupitelstva města 4/2014 je tedy schválen, paní inženýrko? Určitě ne, takhle to nemůžeme celé pominout, protože ty připomínky bychom mohli mít i tady na zastupitelstvu. Já nebudu mít faktické připomínky i k tomu zápisu, že to bylo strašně moc, a to tady přítomné dámy a páni nechci držovat. Já bych jenom chtěla k tomu konstatovat jednu takovou skutečnost, kterou já považuji za velmi závažnou. Nevolili jste zapisovatel, tak předpokládám, že zapisovatel bude tam tajemný. Považoval jsem to za obligátní, ale zapomněl jsem na to, čili myslím si, že protože o tom nehlasujeme a vidíme, že zapisuje, tak zapisovatel, který bude pro tam tajemný. Takže já bych poprosila pana tajemníka jako zapisovatele, aby tuto moji připomínku nezkreslené podobě zachytil. Nevím, jestli už je to jeho nahrávací zařízení, jestli se děje to, že není, takže potom to má tam tajemný komplikované. I když ve veřejně přístupných zdrojích by se to pak dalo najít celé. Moje připomínka je procedurální, ale myslím si, že je jaksi velmi důležitá k tomu, jak vlastně postupuje vedení radnice při ověřování zápisu. Ten zápis z minulého zasedání zastupitelstva byl k dispozici, nebudu to říkat po datumech, ale v dnech týdnu ve čtvrtek. Pro mě jediná technická možnost, kde je někdo dál na radnici a kde je možno předat ty připomínky v písemné podobě, aby nebylo zpochybňováno, že třeba nebyly předány a tak, bylo úměrně odpoledne. Stalo se to, že mě nikdo ani nekontaktoval, ani prostě nevyčkal nějakých připomínek a vlastně druhý pracovní den, aniž by byl ještě skončen,
tak ten zápis byl prostě vydán. Takže samozřejmě to potom vede k otázce, k čemu někteří ověřovatelé jsou, když nemají ani minimální časový prostor se vyjádřit a dát nějaké připomínky. Takže to je jenom technické konstatování, ty datumy, aby pan tajemník nějak třeba nemusel hledat, tak já to změním, dohledám a prosím to mailem, takže to bylo fajn, kdyby to tam bylo zaznamenáno i těmi příslušnými datumy. Takže děkuji, že jste mě v tomhle vyslechli. Děkuji za informaci a poprosím tedy o ten mail, protože aby to bylo teda neskreslené. Já bych navázala na paní Věku Chrtovou, co se týká ověření zápisu z mé strany. Já jsem v zápise z posledního zastupitelstva postrádala některé faktické věci, které tady zazněly. Netýkaly se ty věci usnesení, netýkaly se hlasování, nicméně dokreslovaly poměrně významným způsobem průběh zasedání. Když jsem přišla za panem tajemníkem ohledně podpisu zápisu a chtěla jsem tam po svůj podpis doplnit některé připomínky, pan tajemník mě odmítl vůbec dát ten zápis do ruky a poté tam připsal, že jsem odmítla zápis podepsat. Takže bych byla ráda, no, aby... Prosím, celé slovo. Pronesl, já jsem tam napsal pro nesouhlas, nemusíte hodit. Pro nesouhlas. Dobře. Nicméně jsem ten zápis nedostala ani do ruky. Já bych jenom upřesnil, že ten bod, který teďka řešíme, to jsou připomínky k hotovému podepsanému zápisu. A podle jednacího řádu se posílají nejméně dva dny před zastupitelstvem písemně. Čili to není, vy tady teďka řešíte něco, co už bylo uzavřeno. Podpis. Teďka řešíme bod připomínky k hotovému podepsanému zápisu. Zastupitelé mají možnost, i ty, kteří nejsou ověřovatelé, mají možnost se ještě dát připomínku k hotovému zápisu, který je podepsaná věcí na webu. To znamená, že žádný písemný materiál jsme nedostali podle jednacího řádu. Vy se vracíte, to se těm okrom zpět. Ano, já jenom konstatuji, že to proběhlo, aby bylo vysvětleno, co se objevilo vaší rukou sáno na zápise, to vysvětluji. Děkuji.